Strategická komunikace státu má být podle vládního koordinátora Otakara Foltýna nadstranická a nesmí zasahovat do politického boje. Na sněmovním semináři mluvil taky o ruské hrozbě a odmítl, že by jakkoliv omezoval právo na názor. Já žádnou cenzuru dělat nebudu a pak, když někdo tvrdí, že ano, tak tímto říkám, prosazuje ruský narrativ, jedná proti zájmu vlastního státu a je kolaborantem současného kremelského režimu proti zájmům České republiky. Ve funkci hodlá Otakar Foltýn zdůrazňovat hodnoty, na kterých stojí český stát. Jím vedený odbor vznikne od července. Má mít kolem 10 pracovníků. Po půl roce kabinet jeho působení vyhodnotí. Nejenom na té politické úrovni, ale ze strany vládního koordinátora je nutné komunikovat s opozicí, aby to chápala a vnímala a aby i ona sama pro sebe, pro ten politický souboj vyloučila, že to je nějaký nástroj vlády proti opozici. Tak by to mít nemělo. Otázka, jestli to vůbec někdo v demokracii má dělat. Co je to ta strategická komunikace? Je to to, že se tady řekne, že je tady nějaký jeden správný názor, jeden správný proud, dneska se říká moderně narrativ.